Z příběhu víme, že vitál je předmět, do kterého kouzelník nebo čarodějka vloží část své duše. Jak ale něco takového může fungovat? A proč se právě tenhle nástroj černé magie stal cestou k nesmrtelnosti Lorda Voldemorta? To se dozvíte v tomto díle Potrovy hodinky. Jak jsme si už řekli, vitál je předmět, ve kterém se skrývá část duše kouzelníka nebo čarodějky. Proces, jak to učinit, není podrobně příliš známý, a jelikož to v Bradavicích bylo a je zakázané téma, tak o vitálech celkově mnoho lidí neví. Kniha, ve které se o vitálech dočteme, sice celou dobu v Bradavicích byla, jenže ukryta v kabinetu ředitele, tedy od té doby, co byl ředitelem Brumbál. Konkrétně je to svazek Tajemství černé magie. I tak to ovšem není příliš známé kouzelné umění, jelikož je to jedna z nejhorších oblastí, kam kouzelník může zabrousit. K vytvoření vitálu je nutné rozpolcení vlastní duše. Tohle je velmi nepřirozený proces. Duše je předurčena k celistvosti a abyste ji rozdělili, musíte se dopustit nejhoršího zločinu. Vraždy. Dále je nutné mít u sebe předmět, kam střípek duše uložíte a pronést složité zaklínadlo, jehož znění ale není známé. Proč ale celá duše po vaší smrti takzvaně odejde dál, když pouhý její střípek ve vitálu vás udrží při životě? Vitál je přesným opakem lidského těla s duší. Zatímco duše po úmrtí opouští tento svět nepoškozená, nebo se může vrátit jako jakýsi otisk v podobě ducha, úlomky vytvořené vraždou jsou s životem vitálu nerozdělitelně spojeny a zanikají až při zničení schránky. Proč ale vitál nevytvoří každý vrah, když by mu zaručoval nesmrtelnost? O následky jejich vytváření by totiž stálo jen velmi málo čarodějů a čarodějek. Zprvu se projeví na vašem těle. Kůže bledne, vaše tvář a tělo čím dál víc připomíná hada. Oči se protahují do úzkých štěrbin a nakonec i zorníčky a bělmo zrudnou. To je samozřejmě případ přímo Lorda Voldemorta. Před ním se nikdo neodvážil rozpoltit duši na více jak dvě části, tedy vytvořit více jak jeden vitál. Pokud je zničeno vaše tělo, zůstáváte sice naživu, ale v té nejnuznější, bezvýznamné existenci. Jste méně než duch, méně než to nejubožejší strašidlo a bez pomoci se jen těžko vrátíte do svého těla. Byť i bez něj nezemřete. Jen málo lidí by stálo o takový osud. Je samozřejmě možné se v uvozovkách dát dohromady. Je to možné účinnou lítostí, ovšem to vám může způsobit takovou bolest, jelikož vás doženou všechny vaše zlé činy, které jste spáchali, že ten proces ani nepřežijete. Kromě Lorda Voldemorta je znám pouze jeden konkrétní kouzelník, který vlastnil vitál, a to Herpo de Foul. Není sice konkrétně známo, co bylo jeho vitálem a jak byl zničen, nicméně je možné, že k tomu došlo náhodou. Herpo byl totiž první mák, který dokázal stvořit baziliška, tím, že slepičí vejce nechal vysvědět ropuchou. Baziliščí jed je jedna z mála věcí, co dokáže vitál zničit. Kromě jedu baziliška funguje i zložár, mocný, neustále se šířící oheň, který je ale těžko ovladatelný, a kromě jednoho vitálu stál život i Vincenta Kreba v komnatě nejvyšší potřeby. Pokud je vitálem živočich, pravděpodobně by fungovala i kletba Avada Kedavra, ale určitě počítejte s tím, že drcení, lámání, podpalování či jiné podobné pokusy na vitál určitě nezaberou. Ten, jehož jméno nesmí vyslovit, měl v úmyslu získat nesmrtelnost a k jejímu dosažení zvolil vitály. Nabízela by se možnost i elixíru života, jenže ten by musel ukrást nebo sám vytvořit a následně by byl na elixíru života vyloženě závislý. Jeho zásoby by musel mít neustále při sobě a pokud by se ho ve správný moment nemohl napít, zemřel by jako každý jiný člověk. Nejspíše proto zvolil variantu předmětů černé magie, které mohl ukrýt a opatřit skrýž několika nebezpečnými kletbami a zaklínadly, aby zabránil hledači v jejich zničení. Povězme si tak něco víc o tom, jak a proč Voldemort zvolil vitály. Na úvod jen taková drobnost. Jméno pána zla je v anglickém originále, tedy samozřejmě to původní jméno, Tom Marvolo Riddle. Do češtiny bylo upraveno, aby sedělo do přesmičky, kterou Harry mu Tom ukáže v tajemné komnatě. Stejně tak to udělala většina jazykových verzí. Původní jméno má však význam. Riddle znamená hádanka a jméno Marvolo je pravděpodobně odvozeno od anglického slova pro zázrak. My se ale spokojíme s naším českým překladem Tom Royal Riddle. Tom Royal Riddle se narodil 31. prosince 1926 jako syn Merope Gauntové, která pocházela ze starobylého rodu Gauntů a byla vzdálenou příbuznou Salazara z Myozela, a Mudly Toma Riddla, potomek bohatých statkářů z Malého Vysánku, kterého Meropa ošálila lektvarem lásky. Tom vyrůstal v siročinci, jelikož jeho matka zemřela při porodu a otec poté, co na něj lektvar přestal působit, se vrátil zpět do Malého Vysánku. Už jako dítě byl velmi zvláštní. Ostatní děti se ho báli, jelikož byl proti ním ochotný používat své schopnosti a věřil, že je výjimečný. Tomu potvrdil Albus Brumbál, když mu přišel nabídnout studium v Bradavicích. Už tehdy bylo jasné, že Tom na rozdíl od ostatních mladých kouzelníků své schopnosti ovládal a byl je účelně schopný využívat, aby ostatní vyděsil nebo získal jejich majetek. Navíc ovládal hadí jazyk.
Už tehdy Brumbála zaujal a říkal si, že si na něj bude muset dávat pozor. Po příjezdu do Bradavic byl poslán do Zmiozelu a velmi rychle získal popularitu u svých spolužáků, především díky svému nadání a inteligenci. On však žádného z nich nepovažoval nikdy za přítele. Voldemort totiž nedokáže v pravém slova smyslu cítit lásku. Pravděpodobně je tomu tak proto, že ho samotného stvořila magie. Bez lektvaru lásky by se nikdy nenarodil. Při svém studiu neustále pátral po svém původu. Původně věřil, že jeho otec musel být kouzelník. Když ale neobjevil žádnou zmínku o něm, pátral dál a nalezl starobylý rod Gontů. V něm našel podle svého prostředního jména Royval svého dědečka. Tehdy pravděpodobně zavrhl své jméno, jelikož nechtěl nosit jméno Pomudlovi a nahradil ho stávajícím Lord Voldemort. V průběhu studia si vytvářel kolem sebe následovníky, později zvané smrtíry. A když byl v pátém ročníku, objevil a otevřel tajemnou komnatu a způsobil smrt studentky. Opět ji ovšem uzavřel a vinu hodil na Hagrida, aby nezavřeli školu a nemusel se vrátit do sirotčince. Některé zdroje uvádí, že právě touhle vraždou už tehdy vytvořil vitál ze svého deníku. Podle mého názoru je to nesmysl, ale musím to tady zmínit. Po pátém ročníku se vydal hledat svou rodinu. Objevil jen svého strýce Morfina, od kterého zjistil, že je potomkem Salazara z Miozela a že jeho matka utekla se vzácným medailonkem a vzala si Mudlu, který bydlí ve vesnici. Tom Morfina omráčil, jeho hůlkou zavraždil svého otce a jeho rodiče a Morfinovi ukradl prsten, ze kterého později udělal vitál. Po návratu do Bradavic se Horácia Křiklana vyptával, jestli je možné vytvořit více vitálů, což profesor považoval za možné, ale strašlivé. Po dokončení studia Tom požádal o místo učitele obrany proti černé magii. Tehdejší ředitel Armando Dippet ho ale odmítl s tím, že je příliš mladý. Voldemort se pravděpodobně hned po této schůzce vydal do Albánie, aby nalezl diadem Rowany z Havraspáru, o kterém se dozvěděl od ducha Heleny z Havraspáru, zvané Šedá dáma. I když nutno říct, není jisté, jestli tohle neučinil až později. Následně začal pracovat u Borgina a Berkse. Jako pohledný a inteligentní muž se snažil získat vzácné předměty od zákazníků obchodu. Při návštěvě u Hepzibi Smithové se dozvěděl, že vlastní šálek Helgi z Bezimoru a medailonek Salazara z Miozela. Stejně jako v dětském věku i teď ho tyhle trofeje neskutečně lákaly a přinejmenším u medailonku si myslel, že mu právoplatně náleží. Hepzibu zavraždil a z předměty zmizel. Nikdo o něm pak pořádně neslyšel, v podstatě do doby, kdy šel na schůzku s profesorem Brumbálem. Stejně jako profesora Dippeta šel požádat o místo učitele obrany proti černé magii. Tohle ovšem byla jen záminka k tomu, aby mohl ukrýt svůj vitál na hradě. Diaden Rowany z Havraspáru schoval v komnatě nejvyšší potřeby. Kdyby ale dostal místo, měl by šanci ukrást Nebelvíru v meč a získat tak čtvrtou relikvii od zakladatelů školy. Své ostatní vitály pochopitelně ukryl. Deník předal Luciusi Malfoyovi, aby jej ukryl ve svém sídle. Pohárek umístil do sejfu Lestrangeových. Ten byl hlídaný dokonce i drakem. Prsten ukryl v chatrči, kde žili jeho předkové z Gontovy strany, a o diadému jsme si už řekli, kde skončil. Jediná potíže je s jeho hadem Nagini, o níž není známo, jestli ji vlastnil před anebo po svém pádu. Podle příběhu Fantastických zvířat a Kde je najít, to původně byla žena. Je možné, že se s ní seznámil v době, kdy se skrýval v albánských lesích. Jistě ale víme, že šestý vitál, tedy Harryho, neměl v úmyslu vůbec stvořit. Jeho duše byla ale tak narušena tvořením vitálu, že jí moment, kdy ho odražená kletba vyrvala z vlastního těla, rozpoltil ještě jednou a přichytil se na jediného živého tvora. Na závěr si jednotlivé vitály projdeme a řekneme si, jak a kdy byly zničeny. Deník Toma Riddla, probodený baziliškovým zubem v tajemné komnatě, zničil ho Harry Potter. Prsten Royvola Gonta, ten byl probodený Nebelvírovým mečem, který díky probodení baziliška pojmul jeho jed a jelikož má schopnost střebávat látky, které ho posílí, dokázal vitál zničit. Konkrétně to udělal Albus Brumbál, předtím si ho ale nasadil a pokusil se použít kámen vzkříšení vsazený do prstenu. Medailonek Salazara z Miozela, zničený v Dýnovském lese rovněž Nebelvírovým mečem. Ten zničil Ron Weasley. Pohár Helgi z Mrzimoru, zničen při bitvě o Bradavice, konkrétně baziliškovým zubem v tajemné komnatě Hermionou Grangerovou. Diadem Rowany z Havraspáru, zničen neumyslně Vincentem Krabem tím, že vyčaroval zložár, který nedokázal ovládat a v komnatě nejvyšší potřeby tak zničil spoustu věcí a právě i diadem. Ve filmu ho navíc Harry probodl zubem. Nagini, ta byla zabita Nevillem Longbottomem při bitvě o Bradavice a to nebyl vírovým mečem. A vitál v Harrym, ten zničil sám Lord Voldemort v zapovězeném lese, protože se Harry obětoval a nechal se zabít. Je nutno dodat, že svým způsobem byl vitálem i Quirrell. Ten byl ale jen přechodným vitálem a poté, co ho opustila část Voldemortovy duše, zemřel. Bylo tomu tak pravděpodobně proto, že ho ovládala hlavní část duše, od které se ostatní kousky odštěpily. Když v té nejnuznější formě přebýval Voldemort v Albánii, jeho duše byla schopná ovládat různá zvířata. Ta ale také časem umírala.
Doufám, že se vám dnešní díl Potrovy hodinky líbil a že jste se dozvěděli něco nového o světě Harryho Pottera. Pokud vám nějaká informace ve videu scházela, napište ji do komentáře. Pokud chcete další podobná videa, nezapomeňte dát like a odběr tomuto kanálu a já doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Potrovy hodinky nebo u nějakého jiného videa na tomto kanále.